Tak jo. Teď vám ukážeme blbiny s dřepem. Tak koukejte. Takže. Raz, dva, tři, asi jaký pod vodu. A sednout si? Můžeme. Zkusíme. Tak já se opřu, můžu se o tebe opřít? Jo, jo. Dobrý to bylo? Jo, docela jo. Tak, a chceš se zkusit postavit? Dobře, no. Když na jednu stranu, ale dobře. Já se musím trochu asi opřít rukou. No. A pak? A je to. No, tak. Nahoru je to těžší.